Krojové plesy mají stejně jako hody velkou tradici na Jižní Moravě. Chasa nezahálí a tak po hodech je to nejvýznamnější folklorní akce, kde se může chasa pochlubit s nacvičenou besedou. Momentálně se nacházíme u nás v Sokolovně v Velkých Pavlovicích a dnes se tu koná krojovaný ples. Bude začínat vystoupením dětského souboru Sadováček a bude pokračovat v podání velkopavlické chasy, která přetančí moravskou besedu. Děti už se řadí na nástup a my jenom zíráme, jaké složité přechody a prvky se děti z mateřské školy naučily. Dětský soubor Sadováček má mnohaletou tradici a účastní se folklorních akcí, které pořádá chasa a město Velké Pavlovice. Jak je složité nacvičit pásmo s tak malými dětmi, jsme se zeptali paní ředitelky mateřské školy paní Olgy Kolářové. No určitě to složité je, ale když se to dělá s láskou, tak to jde. Protože toto vystoupení děti nacvičovali 8 dní, každý den asi půl hodinky a jednou byli tady, aby se seznámili zase s prostorem. Takže ono to jde a děcka to baví, tak o to to jde lépe. Opravdu tam bylo strašně moc vlastně i variací pro ty malé děti, jako i prvky, i vlastně střídání prostoru. Máte to takhle osvědčené, že to malé děti zvládnou, aniž byste jim museli napovídat? Ano, už to máme vyzkoušené. A on nám přišel pomoct s verbuňkem, tady trošku odborník, zároveň je to tatínek dítěte, které vystupovalo, je to pan Stávek, který tyto věci zná a určitě jsme mu za to vděční, protože nám dospělým zase ten verbuňk až ke všemu, že nám úplně tak nejde. Kde berete na takové malinké dětičky kroje? My máme své školkové, ale dnes děti vystupovaly tak, že měli chlapci, měli školkové kroje. Musím se pochlubit, že mají dneska nové mašle, ručně malované a děvčata měly své vlastní kroje. Proč myslíte, že je dobré u dětí začít v tak raném věku? Protože tady ta tradice je opravdu veliká a čím dříve se začne, tím více v nich vypěstuje a spousta rodičů je vlastně takhle začínali. Krásný a roztomilý úvod vystřídala dospělá chasa, která už se připravuje na moravskou besedu. Kolik vás letos bude vystupovat krojovaný? Letos nás bude 25 párů, neboli 5 koleček. Jaká beseda se bude tančit? Bude se přetancovávat moravská beseda a podání dechové hudby Ištvánci ze Šardic. Jak dlouho jste se na to připravovali, nebo máte třeba nějakého trenéra, který to s váma se cvičuje? Máme dvě paní nebo slečny, které již vychodili kroj a ty se právě o nás starají a od začátku listopadu jsme každý pátek trénovali. Hlavní naše paní učitelka byla paní Eliška Klašková a její asistentka byla Štěpánka Veverková. Nacvičovalo se, myslím si, že parádně. Ještě kdyby jsme trochu víc chodili, možná bychom to víc vypilovali, ale myslím si, že všechno klapne. Takže chceme strašně moc poděkovat. Ani na krojovém plese nesmí chybět tombola a také občerstvení. Ke každému plesu patří také fotokoutek, aby si návštěvníci plesu mohli udělat tu jedinečnou fotografii pro uchování vzpomínky na krásném plese. Samozřejmě nechybělo ani solo chasy, vrtěná, verbuňk a pak až do rána pravá nefalšovaná krojová zábava. Thank you.
Stárci ve Velkých Pavlovicích se volí v červenci a tak ples je poslední velkou akcí Chasy před novou volbou stárků. Jaké má současný stárek doporučení a vzkaz pro budoucí nově zvolené stárky? Určitě, ať k tomu přistupují zodpovědně, nic nepodcení a hlavně, ať se to užijí a nehádají se mezi sebou, protože to je nejdůležitější.